A je tam! A je to tam, ale je to tam! Svině veliká. Jsem zvědav, co to vyndám z toho moře. A já můj zaseknu. Ještě 8:30. Záběr jako prase. Ještě hodinu budu trhat, udělat přestávku. Ale už se to asi se to blíží. Asi Už je vidět, bílej. Ty vole, on je velký. Jo? Takový potřebujeme. Tak už na něj jdu do vody. Je pěkný, kochu. Jenom blíž sem ke mně. To není dobrý. Neoběsím na šňůru. Já bych ho nerad urazil. On si otáčí ten sníh. Dobrý, nechám to vyblát. Ale dobrý. Ujíždí? Bude další kolo. Odplaval 10-15 metrů. Perem se s ním pěkně. A lovec už zase táhne. Tak už ho tady zase máme, už jdu zase pro něj. Tak, konec druhé. Libut po třetí. Tak jsem u toho hekal a teď už u toho hekám doopravdy. Já ještě vydám kousek. To je natočený hezky, ale já ho nedám do té huby. Já nechci za ten chytím za háček a jsem v prdeli. Mám to nějak zkusit ho natočit jinak? Tak počkej, jak já tady mám On už má tu hubu. Bacha. Já chytím za háček, jsem v prdeli. Držíš? Vytáhneš ho? Teď, chvilku ho nechat. Martin, možná si polož prut. Ono by to chtěl za to, aby to neprasklo. Víš, ten to má jenom za kůži. To je dobrý. Už je v prdeli. Jo? Už je to omotaný. Do prdele. Já kdyby ho vzal. Tak teď. Teď už nemá šanci. To byla rána. Ty jo, Zendo, seš skvělej. Vole. Je tam? Bomba. No je nachytáno. A Libut dřez první. Dobrý.